Tak čau, vítám vás u dalšího dílu Inspektoru fotbalu a dneska jsme zavítali do Chlumce, kde Chlumec bude hrát derby s nedalekými Chabařovicemi. No a já jsem tady dneska poprvý, tak jsem na to opravdu zvědavý. Y si no vamos solo, vamos con todos los amigos. Nos gusta ver muchos barcos, ver mucha gente. Tak zdravím fanoušky fotbalu. Dneska jsme v Chlumci. Když přijdete, hnedka uvidíte krásnou klubovnu, kde jsou tři stoly. Točí tam pivko. Bohužel, nevím, jestli to je kvůli tomu, že jsou první zápasy, ale nemají tu grill, mají to jenom obyčejný elektrický. Takže mají i klobásku, ale na elektrickém grillu. Ponka ta pom pom pom. Como nos gusta el verano, pon cata pom pom pom, pa levantarnos temprano, ir a la playa solo. Takže Chlumci, stadionek, no name, trošku mě to mrzí, protože by si to možná zasloužilo i nějaký jméno. Ale jinak, abych začal, tráva je naprosto výborná. Potom, jaká byla zima, tak ta tráva je naprosto perfektně připravená. Opravdu chválím. Co už moc nechválím, tak jsou lajny. Sice je nalajnováno, ale podle mě to nelajnovali dneska. Řekli si, podle mě to stačí, je to vidět, ale dobrý. Jo, nalajnováno je, ale tak podle mě napůl. Co bych chtěl opravdu velmi pochválit, tak jsou vlastní praporky s barvama klubu. To já strašně cením a mám tohle rád a opravdu za to dávám jedničku s hvězdičkou. Další věc, která se mi tady opravdu líbí a je to naprosto útulná věc, jsou lavičky před klubovnou. Jo, je vidět, že se tady o to ty lidi starají a má to opravdu takový rodinný nádech. Je to tady prostě útulný. Opravdu je to pěkný. Dál pochválím, že veškerý zábradlí je natřený. Je to prostě opravdu vidět, že někdo si s tím tu práci tady dává. Co bych chtěl trošku skritizovat, tak jsou záchody. Byli jsme třeba na Velkých Žernosekách a na to, že se tam hraje okres, tak ty záchody mají někde jinde. Tady to pokulhává. A závěrem bych jenom chtěl říct, že se mi tady líbí místní klubovnička. Protože kdyby náhodou pršelo, nebo sněžilo, nebo opravdu bylo hnusně, tak se tam můžete schovat. Sednout si opravdu k pohodlnému stolečku a dát si něco dobrýho. A nebo teplýho na zahřátí. Takže celkově já to tady hodnotím velmi dobře. Jsem překvapený a moc se mi tady líbí. Y si no vamos solo, vamos con todos los amigos. Nos gusta ver muchos barcos, ver mucha gente contenta y ver a la viejecita sentadita en su puerta. Tak zdravím. Pokud jde o občerstvení, jsem velice spokojen. Přijdete do klubovničky, dáte si točení pivko, 11 kozlíka. Mají tam bramburky, mají tam nealko, viděl jsem malinovku. Klobáska byla dobrá, ale bohužel tu nemají grill, ale byla dobrá, takže mně se to tady líbí. Doporučuji, stavte se. Co nejdřív? Tak máme tady hodnocení dnešního výletu do Chlumce. Tak já jsem s dnešní inspekcí moc spokojený, mně se tady opravdu líbilo. Pochválil jsem to už ve svém prvním vstupu a zapomněl jsem říct, že další věc, která je tady opravdu příjemná, tak je digitální tabule, na který člověk má přehled o stavu i o času. Takže za mě Chlumec opravdu velmi příjemný překvapení a moc se mi to tady líbilo. Tak já jsem taky velice spokojený.
Je to tady krásný, podívejte se na to počasí. Zázemí, všechno hezký, pivko točej. Já doporučuju se za nimi vystavit. Dokonce mají i zpravodaje a to mě hodně potěšilo. Taka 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 ta